Tématem dnešní přednášky je osobnost Jana Žižky Strocnova. Je třeba vidět, že Jan Žižka Strocnova byl naším největším vojevůcem všech dob. Je potřeba vnímat, že tedy nejen z našeho hlediska, to znamená z našeho domácího hlediska, kde bychom samozřejmě Jana Žižky Strocnova vždycky upřednostnili, ale je to i z hlediska evropského a světového, protože když se díváme na encyklopedii Britaniku, tak tam přesně jednoznačně vidíme, že Jan Žižka Strocnova je řadzen mezi největší vojevůdce světových dějin. To znamená, Jan Žižka Strocnova je osobnost ne ryze českou, evropskou, ale v podstatě světovou osobností, takže i z tohoto pohledu je potřeba vnímat tohoto našeho generálního vojevůdce, který sehrál klíčovou roli v době husických válek, které byly důležité z toho hlediska, že vlastně o 100 let de facto předstihly protestantské války, to znamená náboženské války v Německu a vznik vlastně protestantismu. A je třeba vnímat, že vlastně husitství bylo neuvěřitelným fenoménem z hlediska toho, že proti nám tehdy bojovala celá středověká Evropa a Jan Žižka Strocnova byl tím vojevůdcem, který vlastně odolával první a druhé křížové výpravě a zároveň bojoval proti domácím zrádcům a kolaborantům, kteří kolaborovali s cizí mocí, v podstatě s papežem a císařem Zikmundem. Jan Žižka z byl zemanského původu, to znamená, byla to malá šlechta, pocházel z Trocnova v Jižních Čechách a je třeba říci, že ty, ty řekněme, základy dvorce tam zůstávají do dneška a je to takový areál muzea, které se tam rozprostírá a je třeba říci, že toto místo je velmi často navštěvováno a já jsem udělal takový pochod v létě 2015 v souvislosti se sedmistým výročím upálení mistra Jana Husa se svým kamarádem, se svým kamarádem majorem Janem Standou Polnarem a v tento pochod vlastně byl vlastně z tábora do Trocnova a zpátky a vlastně tím jsme vzdali poctu tomuto velikému vojevůdci který je pro nás stále příkladem. Žižkův dvorec v Trocnově, tam je vlastně to muzeum, které se tam nachází, takže jsou tam ty artefakty, které se nějakým způsobem vážou vlastně k Janu Žižkovi z Trocnova a zároveň vlastně k husickým válkám. A je třeba říct si, že vlastně je, to, je to, opravdu muzeum, kde vlastně člověk může získat veškeré potřebné informace k husickým, husickým válkám. Součástí toho areálu je vlastně takový velký park, kde na návrší je monumentální socha Jana Žižky Strocnova. Je tam samozřejmě, jsou tam i další pamětní místa, to znamená tam, kde se legendárně, podle té legendy, narodil vlastně Jan Žižka A je potřeba říci, že ta pozice té malé šlechty v Jižních Čechách byla velice, velice problematická, protože oni byli pod neustálým tlakem velkých feudálů, zejména Rožumberků, kteří vlastně byli největšími feudály v Jižních Čechách. A tyto feudálové samozřejmě rozšiřovali své panství na úkor těchto malých šlechticů, těchto zemanů. A Žižka vlastně od mládí bojoval s těmito Rožumberky takovou, řekněme, malou gerilovou válku. Samozřejmě přepadali jich oddíly. Je třeba říci, že samozřejmě se zmocňovali jich majetku, a tady vlastně získával ty první bojové zkušenosti a je třeba říci, že vždycky chtěl použít i léčku past, to znamená využít terén, vždycky vlastně počítal s tím, že je de facto v té slabší pozici a musí bojovat proti někomu silnějšímu a je třeba vlastně být velice zdatným z hlediska přemýšlení, z hlediska použité taktiky a samozřejmě i účinným způsobem vlastně bojovat s tím silnějším nepřítelem. A je třeba říci, že už vlastně od mládí se těmto dovednostem, dovednostem učil. Co se týče další školy života, tak tam je důležité to, že se nechal najmout jako žoldnéř vlastně do bojů, které byly vedeny v Polsku. Byla to slavná bitva u Grunwaldu 1410. A tam je třeba říci, že vlastně Žižka, samozřejmě není to úplně potvrzeno, nicméně z různých zdrojů je možné odvodit, že se této bitvy zúčastnil osobně a bitva u Grunwaldu 1410 byla důležitá z hlediska toho, že tam bojoval polsko-litevský Polsko stát, to byla tak polsko-litevská unie a polsko-litevská armáda tehdy, tehdy porazila řád německých rytířů. A samozřejmě byla to taková symbolická rovina toho, že vlastně Žižka bojoval proti řádu německých rytířů a vlastně tam zase ještě více obohatil své vojenské zkušenosti o přímý, přímý, vlastně přímou zkušenost s bojem s rádem německých rytířů a samozřejmě, jakým způsobem je možno bojovat s tou rytířskou armádou. A je třeba říct si, že vlastně tyto zkušenosti, které vlastně využil potom později, je možné, že ještě více obohatil se. V bitvě, při bitvě u Azinkurtu, to bylo 1415, teda byl to boj mezi Angličany a Francouzi. Samozřejmě ty zprávy nejsou zcela podloženy, jsou to spíše trochu dohady. Nicméně pokud by se potvrdili, tak je třeba říci, že tady v této bitvě zase se ještě více posunul v těch svých vojenských zkušenostech, protože vlastně Angličané dokázali, dokázali porazit eh, francouzskou železnou jízdu. A bylo to díky tomu, že měli své vynikající lučištníky a vlastně už v předcházejících bitvách, zejména v bitvě u Kresčaku, vlastně dokázali vlastně svoji převahu nad tou těžkou jízdou a dokázali ji decimovat vlastně na velkou vzdálenost a samozřejmě tím pádem bitvy vyhrávat. Tato bitva byla naprosto zničující pro francouzskou šlechtu, protože ty ztráty tam byly obrovské. A pokud se Žižka této bitvy zúčastnil, tak ještě více se utvrdil v názoru, že železnou jízdu je možné porazit a de facto předznamenává konoc, konec těch rytířských armád v Evropě. Je třeba vnímat to, že jakoby uštědřit porážku těžké jízdě bylo velice obtížné, dokázala to v podstatě flanderská milice, dokázala to, dokázala to švýcarská milice, dokázali to angličtí lučišníci, No a pochopitelně úplně nejvíce a nejdokonalej to nakonec dokázali Žižkovi Husité, kteří si osvojili taktiku, která byla naprosto geniální právě v boji s rytířskou těžkou jízdou. On se pak dostává do Čech, slouží na dvoře Václava IV. a zbližuje se trošku i s, vlastně, s, manželkou, s manželkou krále z hlediska toho, že oba navštěvují betlémskou kapli, kde má své kázání mistr Jan Hus. Ta situace v Čechách se začala velmi výrazně radikalizovat po 6. červenci 1415, to znamená po upálení mistra Jana Husa. A samozřejmě ta radikalizace vedla k tomu, že dochází k té první pražské defenestraci. Žižka se této, této defenestrace přímo zúčastnil, to znamená přímo se zúčastnil vlastně, no, likvidace těch konšelů, kteří kteří byli proti, proti husitům a kteří byli velmi konzervativní a vlastně chtěli jich odstranění a vlastně jmenování nových konšelů. Ta defenestrace samozřejmě byla velmi krvavá a je třeba říci, že to byly vlastně už ty první kroky k tomu, co pod později následovalo, to znamená vypuknutí husitských husických válek. Žižka se právě v tomto období 1419-1420 Stává takovým tím vojenským vůdcem, to znamená dosud v podstatě neznámý, neznámý bojovník, který sloužil na dvoře, na dvoře Václava IV. Se vlastně v tuto chvíli rozhoduje, jakou další životní cestu zvolí. A je třeba vnímat, že v tomto okamžiku volí zcela jednoznačně učení mistra Jana husa se všemi důsledky a velice radikálně chce jeho názory prosazovat praxi, to znamená bojem za jeho ideály, s tím, že samozřejmě je si plně vědom, že v Čechách existuje spoustu vnitřních nepřátel a ještě více nepřátel samozřejmě za našimi hranicemi, protože císař Zikmund chystal křížovou výpravu, kterou vyhlásil papež a samozřejmě ve spolupráci papeže a císaře vlastně rytířstvo celé Evropy se chystali dobít Čechy. Zikmund vlastně v té době sehrává klíčovou roli z hlediska toho, že se po smrti Václava IV. uchází vlastně o český trůn, chce být českým králem a samozřejmě, protože je v Čechách odmítán, tak si vlastně tuto cestu ke královské koruně chce vydobít vojenskou cestou, právě tou křížovou výpravou, kterou mu vlastně umožňuje papež s tím, že vlastně Čechy jsou považovány za kacíře a je potřeba podle jejich názoru to kacířství zlikvidovat. Samozřejmě Žižka, Žižka, byl v té době vyrostl v takovou heroickou postavu a bylo to dáno samozřejmě tou situací, protože právě takto krizová doba si žádala skutečného vůdce a právě tím vůdcem se Jan Žižka Strocnova stává. Samozřejmě ještě více tomu napomohlo to, že jak přicházely první informace z různých částí Čech, kde samozřejmě začala probíhat v podstatě boje mezi katolíky a husity a samozřejmě mnohdy katolíci používali ty nejdrastičtější prostředky k potlačení vlastně husitu, to znamená byly velice často mučení, upalování a samozřejmě tyto, urkud, tyto, tyto zločiny, které se vlastně šířily, se samozřejmě rozšířily a samozřejmě to pak vyvolalo samozřejmě i reakci z té druhé strany, takže to byla opravdu velice krutá, náboženská válka, která měla vlastně podobu občanské války a zároveň války se zahraničními nepřáteli, a samozřejmě z obou stran docházelo k celé řadě celé řady krutých krutých skutků, a bylo to samozřejmě dáno tím, že právě náboženské války a zvláště občanské války jsou těmi nejkrutějšími. V této situaci bylo to vlastně v situaci, kdy Čechy se ocitly v totálním chaosu, Samozřejmě proběhla ta první pražská defenestrace, de facto začaly lidové bouře, schyluje se k intervenci zahraničních armád do Českého království a v této situaci vlastně velice nerozhodný Václav IV., který de facto neví, co má dělat, protože neví, na kterou stranu se má připojit, jestli se má připojit k Zikmundovi a naopak se má připojit k Husitům a protože je velice rozkolísaný, tak nakonec vlastně v této situaci umírá. Ještě předtím vlastně jeho vlastní šašek nastavuje velmi výrazně zrcadlo z hlediska toho, jak se má král rozhodnout. Husité samozřejmě bojují za učení mistra Jana Husa, který byl upálen v kostnici, to znamená za všechny ty názory, které vlastně hlásal. Samozřejmě lidé je znali, protože Hus je hlásal v kapli Betlémské a později samozřejmě po, celém, po celých Čechách, kdy vlastně měl zakázanou Prahu. A samozřejmě ono to, jeho učení se velmi výrazně rozšířilo po celém, po celém království. A je třeba říct si, že vlastně se stal takovým, s takovým učedníkem Husitu, takovým symbolem a není jistě náhodou, že husité vlastně převzali jméno mistra Jana Husa vlastně do svého vlastního názvu. Samozřejmě tam byl kalich z hlediska symbolu toho, že vlastně husité chtěli přijímat pod obojí, to znamená přijímat vlastně krev i tělo Kristovo, zatímco v katolické církvi tedy v těch katolíků, kteří byli konvenčními katolíky, přijímali pouze tělo Kristovo, tak vlastně husité přijímali i krev Kristovu, která byla vyhrazena pouze pro katolické kněze. Takže tam byl ten rozdíl. A samozřejmě byla tam taková ta snaha o návrat k té tradici Ježíše Krista a samozřejmě to oprostit od všech těch zlořádu té katolické církve, ať už to byly odpustky, ať už to byly další poplatky, ať už to bylo schromažďování světských statků, ať už to bylo porušování dalších přikázání desatera, tak samozřejmě husité vyžadovali jakoby návrat k té prostotě a vlastně k dodržování, dodržování těch zásad, na kterých vlastně křesťanství vzniklo. A samozřejmě i všechny, všechny ten přepich, který byl v kostelech, tak to oni odmítali, stejně jako později, stejně jako později Martin Luther o sto let později v Německu, kdy se vznikal protestantismus, takže vlastně jako by Čechy opravdu předešli ten vývoj asi o sto let a týkalo se to jak náboženství, tak se to samozřejmě týkalo, týkalo i vojenství a tam je třeba vnímat to, že vlastně husické vojenství de facto předznamenává tu armádu nového typu, která se pak rodí v tom novověku a vlastně my jsme zase předběhli by ten zbytek Evropy minimálně, minimálně, o 100 let, takže i v tomto směru husictví bylo velice, velice progresivní. A není jistě náhodou, že potom v 19. století za národní obrození a samozřejmě hlavně v druhé polovině 19. století je takový, taková renezance husictví ve smyslu toho návratu k této tradici, protože pochopitelně v době Rakouska Rakouské monarchie, tato tradice byla zapomenuta, nebo nebyla připomínána, nebo případně byla učení velmi v této tradici agresivní propaganda, to znamená, bylo vše odmítáno, co se spojovalo s husictvím A teprve vlastně, když se konstituoval ten moderní český národ, tak byla snaha se opět znovu vrátit vlastně k těmto, k těmto husickým kořenům a samozřejmě si připomínat geniálního vojevůdce Jana Žižky Strocnova, Takže i ta snaha samozřejmě potom byla v tom obrozeném českém národě a v tom, když se český národ konstituoval v té druhé polovině 19. století do podoby, kdy chtěl být státním národem, to znamená, chtěl se vytvořit svůj vlastní stát. A není jistě náhodou, že českoslovenští legionáři samozřejmě měli absolutně postavenou tu svoji symboliku na husictví, takže samozřejmě odkaz Jana Žižky Strocnova, mistra Jana Husa, a dalších husitů tam vlastně hrál klíčovou roli a i z hlediska, z, hlediska, z hlediska vlastně vlajek, z hlediska názvu pluku, tak tohle všechno tam ta symbolika hrála klíčovou, klíčovou roli. Samozřejmě Jan Žižka Strocová byl vždycky příkladem pro české vlastence, ať už, to bylo v období, ať už to bylo v období 19. století, ať už to bylo v období československých legí, ať už to bylo v období druhé světové války, tak samozřejmě vždycky v těch těžkých dobách bylo vzpomenuto tohoto vojevuce, který byl příkladem vlastně hrdosti, statečnosti a samozřejmě takové té nepoddajnosti a hlavně toho vůcovského genia, to znamená vůdce, který vlastně sjednocoval, sjednocoval husity v tom boji proti všem nepřátelům. Co se týče té taktiky husických armád, tak tam je třeba říct si zcela jednoznačně, že on vlastně, Jan Žižka, všechno přizpůsobil jakoby těm okolnostem, za kterých vlastně husité bojovali. Tam je třeba si uvědomit, že tak, jak vlastně ty zkušenosti postupně nabíral během své životní pouti, tak vlastně zcela jednoznačně si byl vědom, že je potřeba porazit tu rytířskou armádu jedině způsobem, který bude vlastní sedlákům. To znamená, on věděl, že nemá žádné vycvičené vojáky, protože to by muselo trvat let a ten výcvik byl, byl samozřejmě drahý, a Žižka neměl čas, prostě tam bylo potřeba hned teď vlastně získat vojáky, kteří budou schopni odolávat obrovské přesile a samozřejmě daleko lépe vycvičeným rytířům a vojákům. A v tu chvíli vlastně vytváří, vytváří, vytváří celou tu taktiku husické armády, která spočívala vlastně ve vozové hradbě, to znamená, byly to v podstatě upravené selské vozy, a ta genialita spočívala samozřejmě v tom, že ne, že by tyhle věci byly úplně vymyšleny Žižko, ale on je dovedl všechny skloubit dohromady a vytvořit takový komplex, který nakonec byl zcela jednoznačně vítězný. A tyto, tyto, vlastně, tyto vozy, tyto bojové vozy, sehrávaly klíčovou roli z hlediska toho, že husité se mohli účinně bránit. Je třeba si uvědomit, že husité vlastně měli lehkou pěchotu a ti lidé vlastně uměli pouze to, co sedláci dělali, to znamená samozřejmě používali ty zemědělské nástroje a ty byly vlastně upraveny pro potřeby boje a tyto nástroje pak používali. To znamená, tento pěšák byl pak na úrovni jezdce, měl samozřejmě ochranu právě na té vozové hradbě, byl v podstatě jakoby na takové hradbě se vším všudy, s tím, že vlastně plně mohl používat ty zbraně, na který byl zvyklý a samozřejmě pak mohl být velmi, velmi účinný. A bylo to samozřejmě dáno tím, že sedláci uměli tyto, tyto, zbraně ovládat a psychologicky pak měli určitou výhodu v tom, že, že vlastně byli opravdu na stejné úrovni a že byli chráněni před tím jezdcem. Takže to bylo důležité. Takže tady byly ty, řekněme, husické zbraně, ať už to byl řemdych, ať už to byla sudlice, kovaný cep, který samozřejmě zase používali, to uměli velice dobře používat, tato sedlácká armáda, to samozřejmě měla používat halapartny, které už byly, válečné sekery se používaly a samozřejmě palcáty který je samozřejmě zase takovým tím symbolem, že Žižka je vždy vyobrazován s tím palcátem, jako by tím symbolem z hlediska svého vůdcovství, i z hlediska toho, že samozřejmě ho uměl i používat v boji, protože on mnohdy pouzbuzoval své bojovníky vlastním příkladem, takže on sám v podstatě byl někdy v čele a de facto sám nasazoval svůj život, to je potřeba vnímat. Samozřejmě kuše to bylo už známé, praky používali, tarasnice. A tady je potřeba vidět to využití těch palných zbraní, které samozřejmě už zase existovaly v tom předcházejícím období, ale nikdo je neuměl tak účinně použít jako právě husité díky Žižkovi. To znamená, byly použity vlastně v rámci té vozové hradby a samozřejmě sehrávaly určitou důležitou roli z hlediska morálního, psychologického, to znamená, šlo o to, co nejvíce narušit ten křižácký útok, nebo těch rytířských útok, který vlastně útočil vlastně na tu vozovou hradbu, to znamená co nejvíce oslabit tu sílu toho útoku. Samozřejmě k tomu pomohly právě tyto střelné zbraně, které samozřejmě působily ztráty, ale hlavně psychologický efekt plašili koně a samozřejmě vyval, vyval, vyvolávali obrovský zmatek v té rytířské armádě. A samozřejmě, když už se pak dostali k té vozové hradbě, tak už byli v tom zmatku a samozřejmě pak už ti pěšáci měli daleko lehčí práci v likvidaci této rytířské armády, takže používali píšťaly. Samozřejmě to dělo je ze staršího období, používali ty primitivnější děla, nicméně už ty děla byly samozřejmě do značné míry účinné v tom smyslu, že zase zastavovali nebo zpomalovali ten útok té rytířské jízdy. A v bitvě u sudoměře 1420 všechny tyto komponenty byly využity k tomu, aby vlastně Žižka dosáhl naprosto geniálního vítězství. Takže tam je třeba říci, že tohle vlastně uměl výborně skloubit dohromady, uměl to použít a pak to bylo velice, velice, velice účinné. A i z hlediska té taktiky vlastně využíval pak zejména tu vozovou hradbu, ale samozřejmě, když ta obrana byla úspěšná, tak v tu chvíli pak ještě používal útok nebo protiútok proti té otřesené rytířské armádě a to byla buď lehká pěchota, která pak vlastně pronásledovala nepřítele, a nebo ještě samozřejmě používal lehkou jízdu, ta jízda už nebyla tak těžká, jako v případě těch rytířů, byla odlehčená a tato odlehčená jízda pak samozřejmě velmi účinně pronásledovala tu prchající rytířskou armádu a samozřejmě pak působila ještě obrovské ztráty, protože samozřejmě mohli velice dlouho pronásledovat, protože byly lehčí než ti rytíři, takže to bylo velmi velice účinné, takže ta jízda se používala jako záloha, to znamená, až byl nepřítel otřesen, Začal, začal, utíkat, tak teprve tehdy byla použita ta husická jízda. U sudoměře ta situace pro husity nebyla příliš růžová, protože proti ním směřovaly dvě armády železních pánů, to znamená, byli to domácí křižáci, kteří proti ním vlastně postupovali a samozřejmě oni postupovali ze dvou stran, a bylo potřeba určit terén, kde vlastně ta bitva měla být svedena. A tady vlastně Žižka opět projevil svého génia v tom, že on vždycky určil ten nejvhodnější terén z hlediska účinnosti, účinnosti kterých ho chtěl dosáhnout, to znamená z hlediska vítězství. A vždycky dovedl velice geniálně ten terén, jak si použít, to znamená, nebyla to jenom samozřejmě ty, ty bojové prostředky, které používal, ale skloubil to s terénem a věděl samozřejmě také tehdy, kdy má bojovat, kdy má naopak ustoupit, ale naopak, kdy zase zvolil tu, tu situaci, že teď svede v bitvu, tak samozřejmě on jakoby vnutil někdy tu vůli tomu nepříteli a hlavně dovedl vybrat ten terén, který byl pro vhodný pro Husity a nevhodný samozřejmě pro tu rytířskou armádu a právě... U sudoměře, zvolil geniálně tu hráz mezi těmi rybníky, samozřejmě tam byl ten vypuštěný rybník a to byl ten týl, samozřejmě postavil tam tu vozovou hradbu proti, proti, té první křižácké armádě a je třeba říci, že právě ten boj byl velmi účinný, přestože ta, ta armáda husitů v uvozovkách byla složena ze sedláků, z žen, samozřejmě byli to mnohdy opravdu nebojovníci v tom klasickém slova smyslu, ale přesto byli schopni tuto křižáckou armádu porazit. A právě tím, jak to použil, tak samozřejmě ta jedna armáda byla takhle odražena, odražena tou vozovou hradbou a na té druhé straně byl ten vypuštěný rybník, který vypadal tak, že je možný tam samozřejmě jet, takže vlastně ta těžká jízda najela do tohoto vypuštěného rybníku, jenomže vlastně, protože tam to bylo bláto, tak samozřejmě zapadli, přebyli těžcí rytíři, no a samozřejmě ta lehká husická pěchota zase daleko účinněji mohla bojovat v tomto terénu, a tím pádem zase uštědřila porážku této armádě, předtím rytíři museli sesednout z těch koní, samozřejmě se pak pohybovali tedy pěšmo, ale pěšmo samozřejmě byli těžcí, zase měli tu zbroj na sobě, tak samozřejmě byli velmi těžkopádní proti té tě lehké husické pěchotě, která tímto způsobem zvítězila. A je tady ještě jeden faktor, samozřejmě Žižka dal především tedy tu dovednost, to znamená tu technickou zdatnost, jak účinně bojovat za v podstatě minimálních prostředků a de facto z minimálně vycvičených, řekněme, bojovníků. Ale druhou takovou stránkou mince a velice důležitou, podle mě alfou omegou vždycky úspěchu, je víra. To znamená, husité měli pevnou víru ve vítězství a to byl takový důležitý faktor k tomu, že vlastně vítězili. Takže, a samozřejmě Žižka sám byl protchnutý v tou víru, v tou husickou víru, v, vlastně, v, tu víru, která vlastně byla na tom základě, jak učil mistr Jan Hus. A pochopitelně jeho stoupenci Husité byli protchnutí stejnou vírou a samozřejmě tento faktor tam sehrával zase důležitou roli z hlediska vítězství a víry ve vítězství, víry v Boha, samozřejmě věřili v Boha, že Bůh je na jejich straně a tím pádem samozřejmě věřili ve své vítězství, takže měli neochvějnou víru. Zatímco ty křižácké armáry, které pak přicházely do Českého království loupit, plenit, znásilňovat a vraždit, tak pochopitelně oni sice se za, jakoby zapřísáhali taky Bohem, samozřejmě tím křížem, z hlediska toho, že jsou křižáci a že tady jménem Boha, nicméně ve skutečnosti šlo především o to, aby. Získali dostatek finančních prostředků, aby si dostatečně naloupili. Takže ta, ta víra byla spíše jenom taková formální, ale ten obsah byl materiální. Zatímco u těch husitů to bylo přesně naopak. To znamená, bylo to jednoznačně taková ta duchovní víra ve vítězství a samozřejmě to byla taková nová záležitost, takže ta, taková, ta, taková ta, řekněme, zapálenost tam sehrávala klíčovou, klíčovou roli. Tady už je památník u Sudoměře, samozřejmě památník Žižky na, na, paměť tohoto slavného vítězství, kterého dosáhl a je třeba vidět, že Podobným způsobem pak postupoval samozřejmě v těch dalších bitvách, kdy vždycky dovedl zvážit v tu situaci a velice rozvážně to zvážil tak, aby, aby vlastně zvítězil. Takže dovedl vždycky předvídat, dovedl odhadnout, využít terén, odhadnout cílu nepřítele i své vlastní možnosti. To všechno Žižka dokázal právě v akci, to znamená, byl to praktik se vším všudy. Člověk, který vždycky byl se svými vojáky, se svými lidmi a samozřejmě jim vždycky byl v čele, to znamená, byl to opravdu vůdce na svém místě. Oni, oni pak šli do tábora, založil se vlastně tábor, což měla být takové město jakoby biblické, které v podstatě mělo mít tu symboliku nebo význam z hlediska jakoby uplatňování toho učení mistra Jana Husa v té čisté podobě, to znamená tábor se měl vrátit v té biblické podobě, a samozřejmě i ten začátek byl takový, že oni odezdávali všechen svůj majetek do Kádí a vlastně za, za, z tohoto majetku se financovali ty náklady těch vojenských výprav, vlastně zakupovali se samozřejmě všechny ty vojenské věci, to vybavení, které potřebovali k tomu, aby mohli vést válku. A samozřejmě to bylo velice nákladné, takže proto bylo potřeba ty finanční prostředky soustředovat a brali to, že všechno pro boj, aby zvítězili proti domácím i zahraničním nepřátelům a proto ten tábor se stal takovým, takovým symbolem toho husického, husického, hnutí. První křížová výprava Zikmundova mířila na Prahu, protože samozřejmě Zikmund se chtěl zmocnit Prahy jako hlavního města království, chtěl být korunován na českého krále a samozřejmě chtěl pak se vypořádat se všemi svými nepřáteli naprosto nekompromisně a e, proto z toho důvodu vlastně Pražané požádali tábor o pomoc, takže Žižka šel na pomoc vlastně Pražanům a vlastně v Praze se svedla ta bitva, anebo respektive rozhodující bitva se s, jakoby svedla na, na, vrše, na Vítkově a Vítkov se stal takovým symbolem toho vítězství husitů, přestože tam bylo vlastně velmi málo husických bojovníků, byla tam postavena tvrz, která měla bránit vlastně přístupu křížáků, protože šlo o to, aby Praha, Praha byla uvolněna, to znamená, aby bylo možné ji zásobovat, tak samozřejmě na Vítkově bylo to takové strategické místo z hlediska, z hlediska vlastně obrany Prahy a zase pro Zikmunta z hlediska dobití Prahy byla klíčový ten vrch Vítkov a proto ten tvrst tam sehrával tu klíčovou roli. A tam je, tam je potřeba říct si, že vlastně křižáci se snažili o takový e, klamný útok na špitálském poli, to znamená předstírali, že útočí, ale samozřejmě tam neutočili a ten hlavní vlastně útok křižáků směřoval na Vítkov. Jenomže tam byl takový nepřístupný terén, to byla jedna věc, která jim to znesnadňovala a v tom klíčovém okamžiku tam Žižka zase sehrával roli, kdy, kdy, v podstatě on už byl ohrožen na, životě, nicméně pak přichází ještě posily a v, v rozhodujícím okamžiku vlastně dochází k tomu vítězství a křižáci se dávají na útěk. A je potřeba říci, že to byl právě takový ten klíčový moment, který vlastně vytvořil obrovský věhlas Žižky, protože samozřejmě on byl vlastně tím příkladem toho bojovníka, který vlastně zase zachránil vlastně Čechy před tou první křížovou výpravou. A samozřejmě Žižku v polní řád tam sehrával strašně důležitou roli, protože on byl na svoji dobu velice, řekněme, progresivní, protože vlastně v tomto řádu bylo to, že se nedělí lidé na šlechtice a tedy urozené, neurozené, ale všichni mají stejná práva a povinnosti. To znamená v křižácké armádě, když šlechtic zabil neurozeného, tak zaplatil pouze nějakou pokutu. Když to bylo naopak, tak byl samozřejmě dotyčný popraven. Takže tohle neexistovalo tam v, v té husické armádě, ať už to byl šlechtic nebo to byl sedlák, tak si byli formálně, tedy formálně jakoby rovni před tím zákonem a samozřejmě pokud něco spáchali, tak byli stejným způsobem potrestáni. Takže už z tohoto důvodu vlastně ten Žižkův polní řád byl velice, velice progresivní na svoji dobu a samozřejmě byl takový spravedlivý a v podstatě všechny ty klíčové aspekty armády tam sledoval aby, ta vlastně, aby tam byla kázeň, aby tam samozřejmě byl, fungovala i to nadšení pro boj. To všechno tam bylo skloubeno v jeden nedělitelný celek a vlastně tento polní řád zase předznamenává v podstatě už moderní armádu, ne tu feudální, kde si každý šlechtic dělal, co chtěl. Zinkmund svolal svoji obrovskou armádu, která byla složena z rytířů z celé Evropy, ale každý ten rytíř se považoval za jako jedinečnou osobnost, která si může de facto dělat, co chce, takže ani toho císaře de facto moc neposlouchali. A samozřejmě podle toho to také vypadalo na bojišti, to znamená, bylo to velice chaotické, ti rytíři prostě se řekli zautočí, tak zautočí, zase řekli, že nezautočí, tak nezautočili. Prostě vždycky to byla taková, řekněme, libovůle, mnohdy své vole, Zatímco samozřejmě v Žižkově polním řádu existovaly jasné rozkazy, kterým se samozřejmě všichni podřizovali, všichni byli vlastně jako jednotným tělesem. A samozřejmě toto jednotné těleso bylo jednotně organizováno právě Žižkou a byla tam subordinace a jasně stanovené úkoly všech těch podřízených stupňů, které tam existovaly. Takže opravdu armáda, tak víceméně ten obraz armády, jaký známe dneska, tak se vlastně sformoval v té husické. husické armádě. Tam je důležité, že on za, svoji, za svoje vlastně působení jako velitele, jako vojenského vůdce, tak se nikdy nestalo, že by prohrál, nějakou bitvu, neprohrál žádnou bitvu, všechny, všechny zvítězil a všechny byly vítězné. A samozřejmě on měl někdy trošku komplikované vztahy z hlediska, řekněme, těch husických kněží, protože on sice byl zapáleným stoupencem Husa, ale samozřejmě on nebyl takovým tím Náboženským fanatikem v tom klasickém slova smyslu to určitě nebyl. Byl to věcně uvažující voják, který samozřejmě vždycky upřednostňoval i ten střízlivý rozum nad jakousi ztrátou rozumu. A u některých těch kněží se to, se to dělo. A samozřejmě, pokud tam byla vyloženě takový extrém, jako určitá sekta Adamitu, která, tam, která se tam stala vlastně v rámci toho husického hnutí tak samozřejmě proti ním rozhodně a rázně zakročil a samozřejmě je všechny zlikvidoval. Takže samozřejmě Žižka nestrpěl tady ty extrémy, které narušovaly morálku Husitu a jeho, především jeho armády. Takže vždycky mu šlo především o armádu, aby byla bojeschopná morálně na výši a aby mohla vítězit. To bylo vlastně jeho hlavním, hlavním krédem. A samozřejmě ta bitva na Vítkově a vůbec porážka té první křížové výpravy zase sehrála klíčovou roli z hlediska záchrany toho českého, českého království. Samozřejmě oni to zkoušeli po druhé, hned následovala druhá křížová výprava, nicméně tam se špatně dohodli, to znamená, z Německa už útočili vlastně křižáci, zatímco Zikmund ještě byl v úhrách, to znamená, nebyla tam špatná koordinace, samozřejmě ti, co utočili ze západu, byli poraženi a pak, když přichází Zikmund, tak se dočká, dočká stejné porážky a samozřejmě Žižka je oslavován jako vítěz. Ty posle, ten Zikmund nakonec je zahnán, ty poslední zbytky vlastně křižácké armády jsou vlastně pronásledovány k německému brodu. A tam jsou částečně likvidován, částečně utíkají a Zikmund samozřejmě utíká jsou hlavní částí armády zpátky do Uher, protože samozřejmě byl Uherským králem. Tam měl tu základnu. Je třeba zase poctivě říci, že samozřejmě Zikmund nebojoval pouze z Husity. On těch válek měl více, jako v podstatě největší vytíženost měl na Balkáně, protože samozřejmě z Balkánu útočili Turci, takže to byla zase taková ta neklidná jižní hranice, kterou hra, uh, bránil jako uherský, Uherský král. Ještě více je třeba ocenit genialitu Jana Žižky z Trocnova z hlediska toho, že slepý na jedno oko už byl dávno, to byl z mládí, nicméně on oslepl při obléhání hradu Rábí, to bylo, to bylo 1421, a vlastně od té doby vlastně vedl nebo řídil ty bitvy jako slepý velitel, to znamená slepý vůdce, nicméně samozřejmě ty informace vždycky dostával a rozhodoval se správně, přestože byl tímto způsobem, tímto způsobem handicapován. Ty, ty bitvy samozřejmě neprobíhaly jenom proti těm zahraničním nepřátelům, obrovským obrovským nebezpečím samozřejmě byly ty vnitřní rozbroje a tam se takový vyhrotil takový ten vztah mezi, řekněme, tím radikál, tou radikálnější částí, to byla ta žižková armáda e, táboru, i když on se 1423 rozešel i z tábory a šel pak do východních Čech, kde vytvořil svůj vlastní nový svaz, e, vlastně měst, které bojovali podle v duchu, tak jak on si představoval to husovo učení, No a proti ním stáli takový ti konzervativní huso, husité, především Pražané a další, kteří upřednostňovali už jakoby stabilizaci poměru a de facto jednání s nepřítelem a nějakým způsobem jakoby dohodnout se. Oni už ty majetky měli velké, chtěli si je taky nějak zabezpečit, válčit už se jim moc nechtěl, tak samozřejmě chtěli toho Žižky porazit. Nicméně to se jim nepodařilo, byla svedena bitva u Malešova 1424 a tam se zase tam se zase prokázala taková genialita, že on dokázal vlastně vylákat nepřítele tam, kam potřeboval, to znamená, i když předstíral někdy slabost, tak samozřejmě on slabý nebyl, ale předstíral to, to dovedl tu léčku vždycky, nebo tu past, jakoby políčit na své nepřátele a vnutit jim svoji vůli. A u toho Malešova to byla naprosto geniální strategie z hlediska, z hlediska toho, jak dokázal, jak dokázal vlastně využít terénu, zase byl na takovém kopečku, a v podstatě ta nepřátelská armáda postupovala v daleko větší síle proti němu, nicméně on použil ty vozy tak, že je naplnil kamením a tyto, tyto vozy naplněné kamením vlastně pustil proti té postupující nepřátelské armádě a de facto byla velice otřesena, samozřejmě tam byly velké ztráty a hlavně oni pak mohli zautočit na tuto otřesenou armádu a porazit ji, takže bitva u Malešova byl zase velice výrazný úspěch a samozřejmě všechny tyto úspěchy, kterých vlastně Žižka dosáhl z hlediska svého boje proti těm zahraničním, ale i těm domácím nepřátelům, vlastně vedly k tomu, že vlastně největší jezdecká socha na světě je na, našem Žižkově a je to vlastně podsta našeho národa tomuto velikému vojevůdci. tam je třeba říci, že vlastně přesto, že byl slepý, stále bojoval, pokračoval v boji. A je třeba říct si, že v té druhé polovině 19. století začíná vlastně obrovská připomínka tohoto geniálního válečníka. Zasloužil se o to především Tomek, který napsal knihu Jan Žižka Strocnova. Samozřejmě, ono se to pak začalo šířit mezi lidem, to znamená, ta popularita Žižky neustále rostla. Samozřejmě pak tam byly ty monumentální díla, ať sochařská nebo Mikuláš Aleš, to namaloval samozřejmě své slavné obrazy. A je třeba říci, že pak nejvíce spopularizoval Alois Jirásek svoji trilogii, kterou napsal. A na základě té Jiráskovy trilogie vlastně vznikla Vávrova trilogie filmová, ta je taky velmi slavná, a to bylo Jan Hus, Jan Žižka a proti všem. Takže ta trilogie vychází z Jiráskovy literární předlohy a samozřejmě se to stává velmi slavné z hlediska. Z hlediska popularity mezi, mezi lidem. Samozřejmě, některé věci jsou třeba i diskutabilní, nicméně je třeba říct si zcela jednoznačně, že to jádro, to znamená, to jádro tam je pravdivě, pravdivě, pravdivě zobrazeno. 1424 Žižka se snaží vést své vojáky na Moravu a šířit vlastně husictví i v této oblasti, protože tam samozřejmě bylo, ta katolická strana byla daleko, daleko silnější. Nicméně nakonec u Přibyslavy umírá a je to vlastně smrt našeho slavného válečníka. Tam si to samozřejmě připomínáme, je tam Žižkova mohyla u Žižkova pole a je třeba jednoznačně vnímat, že to byla vlastně taková taková chvíle posledního odpočinku vlastně našeho velikána, s tím, že ovšem samozřejmě husité dále pokračovali v této tradici a je třeba si, že vlastně dále vítězili proti těm zahraničním i domácím nepřátelům až do té tragické bitvy, která proběhla v roku 1434 Ulipan, kdy vlastně ta radikální část husitů, to znamená sirotci, kteří si tak říkali na počest vlastně nebo na vyjádření jakové si úcty k Janu Žižkovi z Trocnova a nazývali se siroci, tak ti to byli poraženi tou panskou jednotou a tím pádem definitivně husické války v Čechách skončily. Děkuji vám za pozornost. Bojoval s těmito Rožumberky takovou, řekněme, malou gerilovou válku. Samozřejmě přepadali jich oddíly. Je třeba říct si, že samozřejmě se zmocňovali jich majetku, a tady vlastně získával ty první bojové zkušenosti a je třeba říci, že vždycky chtěl použít i léčku past, to znamená využít terén, vždycky vlastně počítal s tím, že je de facto v té slabší pozici a musí bojovat proti někomu silnějšímu a je třeba vlastně být velice zdatným z hlediska přemýšlení, z hlediska použité taktiky a samozřejmě i účinným způsobem vlastně bojovat s tím silnějším nepřítelem. A je třeba říci, že už vlastně od mládí se těmto dovednostem, dovednostem učil. Co se týče další školy života, tak tam je důležité to, že se nechal najmout jako žoldnéř vlastně do bojů, které de facto předstihly protestantské války, to znamená náboženské války v Německu a vznik vlastně protestantismu. A je třeba vnímat, že vlastně husitství bylo neuvěřitelným fenoménem z hlediska toho, že proti nám tehdy bojovala celá středověká Evropa a Jan Žižka Strocnova byl tím vojevůcem, který vlastně odolával první a druhé křížové výpravě a zároveň bojoval proti domácím zrádcům a kolaborantům, kteří kolaborovali s cizí mocí, v podstatě s papežem a Císařem Žižka Janžiška Strocnova byl zemanského původu, to znamená, byla to malá šlechta, pocházel z Strocnova v jižních Čechách. A je třeba říci, že ty, ty řekněme, základy dvorce tam zůstávají do dneška a je to takový areál muzea, které se tam rozprostí. Člověk může získat veškeré potřebné informace k husickým, husickým válkám. Součástí toho areálu je vlastně takový velký park, kde na návrší je monumentální socha Jana Žižky Strocnova. Je tam samozřejmě, jsou tam i další pamětní místa, to znamená tam, kde se legendárně, podle té legendy, narodil vlastně Jan Žižka A je potřeba říci, že ta pozice té malé šlechty v Jižních Čechách byla velice, velice problematická, protože oni byli pod neustálým tlakem velkých feudálů, zejména Rožumberků, kteří vlastně byli největšími feudály v jižních Čechách. A tito feudálové samozřejmě rozšiřovali své panství na úkor těchto malých šlechticů, těchto zemanů. A Žižka vlastně od mládí. Tématem dnešní přednášky je osobnost Jana Žižky Strocnova. Je třeba vidět, že Jan Žižka Strocnova byl naším největším vojevůdcem všech dob. Je potřeba vnímat, že tedy nejenom z našeho hlediska, to znamená z našeho domácího hlediska, kde bychom samozřejmě Jana Žižky Strocnova vždycky upřednostnili, ale je to i z hlediska evropského a světového, protože když se díváme na encyklopedii Britaniku, tak tam přesně jednoznačně vidíme, že Jan Žižka Strocnova je řadzen mezi největší vojevůce světových dějin. To znamená, Jan Žiška Strocnova je osobnost ne ryze českou, evropskou, ale v podstatě světovou osobností, takže i z tohoto pohledu je potřeba vnímat tohoto našeho generálního vojevůce, který sehrál klíčovou roli v době husických válek, které byly důležité z toho hlediska, že vlastně o 100 let jirá a je třeba říci, že toto místo je velmi často navštěvováno a já jsem udělal takový pochod v létě 2015, v souvislosti se sedmistým výročím upálení mistra Jana Husa se svým kamarádem, se svým kamarádem majorem Janem Standou Polnarem. A v tento pochod vlastně byl vlastně z tábora do Trocnova a zpátky a vlastně tím jsme vzdali poctu tomuto velikému vojevůdci, který je pro nás stále příkladem. Žižkův dvorec v Trocnově, tam je vlastně to muzeum, které se tam nachází, takže jsou tam ty artefakty, které se nějakým způsobem vážou vlastně k Janu Žižkovi z a zároveň vlastně k husickým válkám. A je třeba říct si, že vlastně je to, je to opravdu muzeum, kde vlastně